Lamborghini. Byl ve školce, myslím, že se jmenovala Karolina, ale už si to nepamatuju. Bob a Bobek, no. Batman. Ať se chovám slušně. To se nevím, asi síla. Asi jsem byl ve školce. Pavouci. Byla fakt do backendu. Když jsme vyhráli mistrovství republiky v kraju. Bylo Nina. Ronaldo. Burger. Ovečkin. Katy Perry.